Dar lidi, tady Viny a vítám vás u třetího dílu z mé série Let's Playů ze hry Cities Skylines. Předtím, než se pustíme do hry, chtěl bych vám strašně moc všem poděkovat, protože můj kanál před malou chvíli dosáhl 300 odběratelů, což je opravdu číslo, který jsem já osobně nečekal. A jsem za ní strašně moc rád, takže všem odběratelům a všem, co sledují moje videa, lajkujou a komentujou, chci moc a moc poděkovat z celého mýho srdce. A to je asi to, co jsem chtěl hlavně říct tady před začátkem hry, takže se můžeme pustit do toho. Jo, tady jsem myslel, že taky krásné tlačítko a to vás připne tady toho krásného pohledu, že nevidíte žádný panel, nic, žádný hud. Můžete krásně koukat na tuto nějaká zácpa dokonce. Kamiony to tady brzdíjou. Nic, chci hlavně mít pořád poštěnou minimálně na pomalou rychlost hru, a i když budu nějak něco mluvit, aby nám se přibývaly penízky. A tady koukám, že nějaký problém s kriminalitou. Podíváme se na penízky, jak jsme na tom s rozpočtem. Možná bychom mohli trochu přidat tady policistům a zároveň elektřině, protože elektrika nám trochu nezvládá. Zkusíme to naplno. Uvidíme, co to udělá s našimi příjmy. Tak psali jste mi, že mám tady rozšířit silnici. Aspoň doufám, že to bylo tady. V komentářích jste psali, ať tady postavím silnic a umístím sem nějaký průmysl. Tak jo, na chvilku si to pauznem. Zkusíme tady nějak tu silnici umístit. Zkusíme to nějak takhle. Jo, rovinku máme. Jo, uděláme z toho křižovatku prostě. Z té silnice tam. 16. Pro začátek by to mohlo stačit, tak to teda pustím. To vyplníme průmyslem a ten může přibývat krásně do našeho města. Podíváme se, jak jsme s vodou. Voda tam není, musíme počkat, až nám přibude trochu penízků. Snad brzo přibydou. To kriminalita už i tady. Kriminalita je vysoké úrovni. Kde máme? Tady by to mělo být dobrý. Tady je. Policejní stanice. No, tak snad se s ním vypořádají naši strážníci. Tak, tady nám přibývají nějaký sklady, nebo co to je? Frank's Fish Stick Factory. Nějaká fabrika na rybí prsty. Jo, takže elektřina je pořád asi trochu problém. Podíváme se, jak jsme na tom. Elektrika. Vyprodukujeme, jo, 36 a spotřebujeme 35, takže to je úplně na knop. Takže jak se postaví u další fabriky, tak to bude špatný. Už se stavil, docela velký. Aspoň nám tady ten ukazatel padá dolů, což je potřeba. Tak, jde k nám hodně kamionů a nákladňáků. Hodně jich aj odjíždí, což je dobře. Tady ta křižovatka bude asi brzo velký problém, to budeme se nějak vyřešit. Tak a peníze jsme zase v minusu. Takže já si normálně asi vezmu půjčku a pokusíme se trochu vyspravit naše město. Ať je z něho vydělávající město hlavně. Tak když to udělám takhle, jo, tak to je úplně akorát. Tím natáhneme sem. Tak, teďka by měla zmizet voda. A ještě jsem chtěl přemístit tady ty elektrárny, že to si pauznu tu hru. Jo, tak jak to krásně přemístuje. Kde byla nějaká dobrá plocha na... Jo, tohle je voda. Tak asi to umístíme někde tady, no. Nebude to nejefektivnější, ale... Je to potřeba přemístit, protože tady vlastně bude obytná čtvrť, hodně velká. Brzy. Tady 6 MW, tady je to docela na 7, ale tady ten hluk, jo, tady to kolečko s těma sluchátkama pod kurzorem, tak znamená, že tady bude velký hluk a ty lidi by to asi hodně štvalo. Takže to bude se umístit trochu dál. Všechny naše elektrárničky na lepší místo. Tak, poslední. Tak.
Počkat, jak to děláme, mě 14 tisíc jenom. Problémy s elektrikou, tak já to vyřeším tak, že postavím další. Ještě jednu elitrárnu. Snížím jim budget na nějakých, řekněme, 110. Zvýšíme trochu daně, protože musíme platit půjčku. Já vím, že nás lidi za to mě nebudou mít rádi, ale musí to tak být. Dáme schválně 15. A tady taky 15. A vydělávejte, krucinál. Tak, tohle můžeme zmořit, ať nám tady nezavazí. Tohle taky. Tak elektrika měla zmizet. Během chvíli, jak se roztočují naše turbíny. Pořádně. Tak, elektrika mizí. A my se držíme lehce v plusu. No, není to moc ideální. Je to, aha, tím vyprodukujeme mnohem míň, to není moc dobrý. Teďka by to mělo teda bohatě stačit, schválně to zrychlíme trošku. Jak se vyvíjí naše situace, vydělávám penízky, to je dobře. Dokonce hodně penízků, tisícovka týdně. To znamená, že bychom mohli i rozšířovat trošku něco. Tak. Hodíme sem ještě další průmysl, protože pořád chcou lidi. A tu cestu bych možná mohl umístit i nějak takhle. Aha. Jo, tak to vyšlo úplně krásně. Hopla. Průmysl. Tak nevím, jestli sem něco vleze, ale zkusíme to. Tak, chcou vodu, mají ji mít. Co to byly ikonky? Nějaký peníze procenta? Jo, jim se nelíbí daně. Jim se nelíbí daně, to chápu. Ale vypadá to, že to je jenom... Aha, je u těchhle. A trochu je snížíme, vyslyšíme jejich prosby. Zkusím o 2% dolů, jo? Takže 12 a na 13. Snad se to zlepší. Tak, všude to zmizelo, takže... Tady je oheň. Jo, hasiči už to uhasili, paráda. A elektrika vypadá pořád špatně. Tyjo, pořád mám větší a větší spotřebu, se není čemu divit, když... Aha, a zase dáme penízky. To je špatný, to je špatný. Já prostě budu muset... Zvýšit elektrárnám. Ať vyprodukuju prostě maximum, co to jde. Snížím trochu policii, trochu bude kriminalita, ale já potřebuji vydělávat peníze. A zvednu o procento. Na 14 a na 14 a rodiny domy chám bejt. Snad se na situace zlepší. No se to nevypadá. Tak, tady nám se hoří. Kde jsou hasiči, když člověk potřebuje? Jo, tady jsou, tady jsou. Haste, borci, haste! Tak, peníze se trochu stabilizovaly, dokonce i nějaké lidi nám přibývají. Ale elektrika furt špatný. Kolik stojí tady ta elektrárna? 19 tisíc. Ale hluk aj znečištění vyprodukuje, stojí 560, ale dál 40 MW, no, by se tam začala jedna elektrárna a pokryli bychom všechno, skoro. Bohužel, jedeme v čisté energii. Co je toto pro boha? Takové nějaké síla. O, sakra, tak tomu říkám pořádný požár. To je hodně hasičských jednotek použitých na... No... 5000, tak já potřebuji ještě chvilku šetřit. Až budu mít 6000, tak postavím další elektrárnu. Zavřít.
dostali jsme level a dokonce nějaký achievement. A 40 000 k tomu, takže teďka nás to hodně zachránilo. 2400 obyvatel. Další oblast můžeme vzít asi. Přibyly nám autobusy, unikátní budovy, nějaká doprava. Dokonce nějaká specializace na těžbu. Recyklování, to může být dobrý. Rekreace a nové... Tyjo, super. Takový úplně krutý dálnice, nebo teda křižovatky. Highway ramp. Můžeme postavit dokonce dálnici. Ježíš, Marka zapadl ten český název. Hřbitov, jo, Hřbitov to je. Hřbitov. Aha, dokonce nějaká vylepšená vodní turbína. Tak to zní docela hodně akutně. Tak, kolik stojí turbína? Stojí 12 000 a vyprodukuje 0 až 20 MW. Aha. To se dává na vodu. 20 MW. To není moc špatný, že? Tak jo, tak jednou vybudujem. Schválně tady nějak. Přivedeme ji do sítě. 240, jo, nejlevnější to takhle. Teďka bychom měli teda v síti opravdu velký nadbytek energie, jo, 69. Takže já jim snížím teďka budget, abych neplatil zbytečně moc. Za elektriku teda nepotřebuju. Co to tady bliká? Málo pracovníků. Takže teďka můžeme rozšířit naši obytnou čtvrtě. Já se zase trochu hru pauznu, ale nechám ji ujet. Na tu pomalou rychlost. A tady nám bliká budova na zboření. Ještě někde nějaká. Ne? To je dobře. Tak, vezmu si silnici, nějaký jednosměrky. To je moc daleko. Ještě o jednu. Tak, krása. Tak, jedna směrka tam. Pokud jsem to správně pochopil. Tady není nikdy nějaká značka. Jo, tady je značka, takže oni vlastně musí být takhle. Tak, další jedna směrka by mohla být tady vedle. Ale z druhé strany potřebuji vyjíst. Aha, to bude těžký, protože... Dobře, tak to bude normální silnic, já to musím táhnout odsaď. Tak, zase se přijdu o takový pěkný baráček, ale zase budu místo pro dalších X. No... No budíš, necháme to zatím takhle. Tady si hodím na roh nějaký obchody. Jo, to bude nějaký restaurace a tak a... Tohle všechno bude... Místo pro... Pro rezidence. Tak, stěhujte se. Mí malí přátelé. Tak, tady jsme byli prostě i nějaký... Tyhle ty parky. Kolik to stojí vůbec? 4 tisíce? 15 tisíc! No, tak to nepotřebuji utratit tolik. 7,5, 5. To zní jako dobrá investice. Tak, tady to šlo někde umístit. Skoro. Teď. Tak. Tohle nám trochu zvedne. Naší oblíbenost v oblasti a postavíme i ten. Postavíme i ten hřbitov, někde tady v obytné čtvrti. Vedle parku. Necháme si kousek místa od parku. Tak lidi mají rádi hřbitovy, to jsem nečekal, že budou tak nadšení. Tak, co na to přibylo novýho?
Tak, tohle vypneme. Jo, voda. Voda, to je důležitý, to jsem tady nedal. Ne, to nebylo efektivní, to taky ne. Tohle vypadá líp. Tak to propojíme. Tady taky, krása. A už to může fungovat. Jaký mám pokrytí? Tak, zdravotní je docela slušný, i když to je na té straně už moc ne. Hasiči. Tak, tady si stěžu na daně. To jsou jedni z mála, takže to si všímat nebudem. Tak, policie je docela dobrý. Furt málo dělníků, ale myslím, že už teďka to bude přibývat, jak se sem nastěhují lidé. Tak, peníze trochu přibývají, to je parána. Podíváme se tady. Nic odemčeného nemáme. Co tady? Public transport. Dokonce tady můžeme mít autobusy, tady nějaký šaliny, vlaky, lodě, letadla. My nemáme vůbec nic, lidi musí chodit pěšky. Tohle stojí 30 tisíc. Si dělají srandu, ne? Tak na to musíme trochu vydělávat ještě chvíli, no. A to vypadá co hezky. Celá hodně hezky, taková pěkná procházková oblast a už tady valijou lidi. A pěkně se posadí na lavečku. Dokonce nějaká fontánka, krása. Lidé můžou být spokojení. Tak, ale moc se nestěhuju, nevím proč. Všechno připravený. Tak se stěhujte, krucinál. Tak, peníze pořád přibývají. Lidi už moc ne. Tak, daně trochu... Tohle jsou komerční, že jo? Jo. A tak stěžuji se jako jediní, takže máte smůlu. Není vás většina. Dokonce jste druhý level. A teď už nám dokonce nabíhá třetí level. Potřebuju víc vzdělanosti. To znamená postavit... Co znamená červená? Ano, máme úžasné město, souhlasím s váma. Pane modrý pták. Tak, další domy se stavijou, parádička. Já myslím, že můžeme podívat ten svět. Ohohohoho. Takže se můžeme rozrůst. Tady, tady. A nevím, proč mi se strašně líbí to jezero. Kolik to stojí? 7000, 7000. No, tak se... Stanek, nepotřebujeme se rozrůstat a peníze na to nemáme, takže... Jak se vede naše turbína? Produkuje 20 MW, což je její maximum, to je parádní. Tady je náš nasávač, tady je náš... vypouštěč hoven. Ty, ale už jsem znečistil docela daleko. Docela nepříjemný tady někde chytat ryby nějaké chatě. Po proudu. Jak je na tom naše skládka? 33% plná, to není moc dobrý. Nemůžeme tady přesunout, aha. Tak, jak jsme tam pořád, chci nějaký průmysl. A tady už je to všechno plný, tyjo. Elektrika, vážně. No proto. Tak, tady udělám jednosměrku. Ne, uděláme zakroucenou schválně. Tady budou jezdit lidi do práce. Tak, tady si uděláme modrou. Nějakou komerci a tady bude... Tak a tady bude odbočka. Kterou bychom mohli... Vypadalo divně, že? Vyděláme rovinku. Aspoň takhle. Tu, taká kolona, dobrá. Proč máte problém s tou elektrikou? Elektrika je dobrá, ne? Aha!
Kudy stál ta elektrárna? 12 táců. No. To není moc milé. Tak trochu to tady rozšíříme, tu naši vodovodní síť. A když se budeme atakovat hranici, to je tady fakt zácpa, no moje šílená. Aha. To se nedá upgradeovat. Pokud se zbořit a postavit jinou, to není moc dobrý. Nějaká kampaň za sázení stromů. Tak, lidičky se nestěhujou, ale potřebujeme ten průmysl tady nějak vyřešit, takže já tady udělám další cestu. Jestli to je nějaká ta lepší cesta. Speed 50, speed 40. Tady si můžeš 60. Ty, kolik to stojí, panebože? 25 tisíc. Za křižovatku? Cože? To je jak cena tady českých silnic a dálnic, tyjo. Šílený. Aspoň víme, proč se nespravují ty silnice, že? Jo. Tak, tohle bychom mohli víc rovně. A mohli by z toho být nějaký šlahony. Jako úkytek, ano. Tak a... ještě takhle. Toho dobrošenou průmysl. Děkujeme pěkně. Tady může být ještě část komerce. A zbylý průmysl. Když odsaď budu chtít jet sem, tak to musím takhle celý oběd. To není ten efektivní, ale tak... A jsme se lidi dostanou do práce, tudma, krásně, zkrátkou. Nemusím to zase objíždět tudma. No ta doprava bude ještě sranda. A něco z toho elektriku, takže já postavím se další obyčejnou tuhle motačku. A peníze právě přibývají, takže to není se špatný. A koukám, že už bude plno času, takže já končím díl. Přepnu do krásného pohledu na zácpu. Je se tak krásně přiblížit. A tři policejní auta, ve slepé uličce, dobrý. Že bych to propojil, ale to bych teď asi hodně zkomplikoval dopravu. No to je jedno. Každopádně, díky lidi za zhlídnutí. Strašně moc děkuju za 300 odběratelů a za všechny lajky, který téhle a nejenom téhle sérii udělujete. Je hodně Minecraftu a Crew, také Civilizace. Momentálně natáčím první díl nové série Civilizace, už jsem trochu lepší hráč, doufám si to říct o sobě, takže strávil jsem několik desítek hodin hraním Civilizace za kamerou, abych se to trochu víc naučil, takže očekávejte už nějaký lepší gameplay a rozhodně těžší obtížnost. A to bude asi ode mě všechno, takže jo, mějte se hezky a uvidíme se příště. Nazdár!